Ahoj, děti! Jsme na straně 23, nadepsané B12, a pokračujeme druhým cvičením. Opět zde vidím delší zadání, tak si ho přečtěte společně. Počítej a doplň matematické symboly. Větší, menší, rovná se. Takže mám porovnávat, ale nejdříve předtím musím počítat. Jo, já nemohu porovnávat jenom tahle ta krajní čísla. Já musím nejdříve vypočítat tenhle příklad, potom tenhle příklad a teprve potom ty výsledky porovnám. Takže 4 plus 4 rovná se 8, 11 minus 2 rovná se 9. Aha, a teďka porovnávám ty výsledky, 8 je méně než 9. Tak tohle to smažeme a vezmeme si další příklad. Tak jo, tak to já musím smazat i tohle. Já si to napíšu nad to. Nejdřív vypočítat příklady a klidně si napište nad to ten dílčí výsledek. 17 minus 5 rovná se... Děkuji, 12. A teďka 9 plus 2 rovná se 11. To jste měli rychle vypočítaný. A teďka porovnávám 12 s 11. 12 je větší než 11. Tak, podívám se, jestli to mám dobře. Jo, tady svítím zeleně. No a to ostatní svítí červeně, protože tam nic není a čeká to na vás. Takže prosím, přerušte video. Vypočítejte, no a potom se vraťte a porovnáme řešení. Výborně, tak to slibované řešení. Tak první sloupeček jsme porovnávali tady. Výsledek tohoto příkladu 8 z 9 je menší, tady 12. 11 je větší. Tak a teďka druhý sloupeček. Proč tomu takhle je? Takže 11 minus 6 rovná se 5. 3 plus 2 rovná se také 5. Máte tady? Rovná se? Výborně. Jedeme dál. Tenhle výsledek je 18, slyším. A tady? 12? Mhm. Takže 18 je větší jak 12. Máte? Výborně. Další sloupeček. Takže výsledek příkladu vlevo. Slyším 16. A tady, to jsem zvědavý, někdo možná počítáte s rozkladem, ale nevadí. 7. 16 je větší jak 7. Máme větší? Výborně. Tak tady je to 8. A tady. Aha, 14. Takže 8 je méně než 14. Také máme. A teďka poslední. Tady je výsledek. 13, tady je výsledek. 12, proto je to větší. Tak a tady. 17, tady. 9, 17 je větší jak 9. Máme? Výborně, takže zkontrolováno. No a máme za sebou další trošku náročnější cvičení. No a můžeme se pustit do trojky, že jo?